Ivetko. Čau. Pojď dál. Čau. Podívej, takhle vypadá zrada. Čo je? Čo se stalo? Sedni si. Nemluvím s ním. Prečo? No řekni, Leoši. Nech mě bejt. Je to zrádce. Čo? Dneska úslužně vysvětloval nějaký ženský, jak má dobíjet elektromobil. Nebyl jsem úslužný. Byl jsi úslužný. Nebyl jsem úslužný. A byla hnusná jak prdel. Nebyla hnusná. Takže tě neomlouvání nějaký případný flirt. Tak byla náhodou docela hezká. A jednou to tady máme, tak je to služba lidem, ne? Jsi kolaborant. Kolaborant? Ale tady přece nejde o nějaký protinacistický odboj. Ne, to máš pravdu. Já bych to přirovnal spíš k odboji proti Rakousku v 19. století, jo? K národnímu obrození. Vlasta, nemyslíš, že je jednoduchše přijat jednoducho nový systém, či? Ne, jsem starý, můžu být tvrdohlavej. Jsem obrozenec, jo? Pumpařský FL věk. A zůstane tady jenom ten jeden jediný stojan. Ten? Který? Tady ten. Ten no, elektrický? Víc ne, jeden je až dost, jo? Hele, za svý principy umřu. No, jo? A koloběžky nedobíjíme vůbec, je ti to jasný? A ty, dobrý? Dáme slivku. No, to budeme potřebovat.